třeba večer, nebo i trošku po zuby tady něco leze. Třeba ten cvrček jako tady. A cvrček lítá, teď to odletělo. Já jsem jednoho cvrčka viděl letět. Tak jo, tak můžeš říct, kudy jdem. Tady to je takhle rovná plocha. Počka. No, už jsem 69 metrů. A jakým směrem? Tadyhle je vlakový nádraží.